teď zase smutná zpráva pro zbrojovku Brno, která nakonec sestoupila přímo z české nejvyšší soutěže, protože nezvládla ten včerejší poslední zápas se Zlínem, který musela vyhrát. A tam si asi trochu trhají vlasy, protože před angažováním Martina Haška do pozice hlavního trenéra byla zbrojovka mimo vlastně barážové příčky s pětibodovým náskokem na 13. místě na poslední Zlín právě té hry, a po příchodu Martina Haška se to všechno zvrtlo, zamotalo a nakonec skončilo pádem do druhé ligy. Takže velké zklamání. Úplně to nemělo ten efekt asi, který by si představovali. Ještě když Martin Hašek vlastně vyhrál první zápas doma s Pardubicema, jo, tak to vypadalo všechno krásně, že teda se jim to povedlo. A je to taky pro mě velký zklamání. Jako vlastně celkově ten klub je pro mě jako trošku zklamání, asi nejenom pro mě, protože prostě takovýhle město, jo, tak samozřejmě můžeme se bavit o stadionu, který jako vyloženě jako je mi to líto a vyloženě je prostě hnusné, jo, ta srbská, prostě na to, že to je takhle velký město. A v poslední době jsme i viděli, že ty týmy, které jako postoupili z té druhé ligy do první, tak vlastně se jich držel takový ten elán, ať to byly Pardubice, ať to byl Hradec, že hned udělali dobrý výsledek, ani nebojovali o nějakého padáka, jo, a to Brno nám zase jako potvrdilo to, že vlastně to takhle jde, jo. Takže je mi to tak trochu líto, protože to jako město má obrovský potenciál, ale prostě je to tam složitý, a to ještě kdyby neměli prostě Kubu Řeznička, jo. Oni skončili poslední a mají nejlepšího střelce ligy, to je taky jako anomálie. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.